jdeme zkoušet. Takže vezmeme si první wasabi mutace. A mám hod na bulovi. Já si vezmu gase. Dobrý kombo. No, nemyslím. Já bych tam dal nejprve ty showdowny, nebo ještě tria. A můžete nám napsat, jestli co hrajete, jestli tria, dua a knockouty. Jo, no. To je zajímavá věc. A jestli si vám tady bude něco vadit, tak Pište nás. pište. Nebo nějaký vady. No, jsme noví, takže. Jsme noví na YouTube, takže doufám, že... A ještě jedna důležitá věc, co jsme zapomněli říct. No střih. Takže, jsme tady ujeli nějaký sprostý slovíčko, takže... Tak znovíme, tak točíme od znovu. Ano. Takže to poznáte podle toho. Tak jdeme na to. Zkoušet. Jdem zkoušet. Takže. Ty můžeš jít pro tamty, já jdu pro Já jdu tam ten Cube. Bum bam. A Logi kde tam? Takový problém, že bohužel ne... A já jdu na střed. Jen jedna věc, uvidíte... Útočím po Spikeovi. Logi kde na Spikea. No, mám zabil. Mám ty pavrčíky. Pojď. Nice. Jako teďka jsme úplně... Byl Franka, zabijím. Nakonec odešel, ale to nevadí. Takový prostě, proč tam stojíš, Tíku? Doslova umřeš. Ne asi. Není, můžete mu to vysvětlit jako? Doufám, že to není nikdo, kdo se sem kouká, ne? Jde po mně, no. Edgar po mně jde. Edgar z Budgos. Já jsem utekl, takže doufáme, že to bude dobrý. Prostě, jako, můžu ta gasová je celkem dobrá. Denně ta bulová je taky dobrá, jen s ní neumím. A napište nám, co je dle vás nejlepší jaký. Ano, to nás bude zajímat. To je jako, to je hodně dobré. A kdo to tam napíše, tak dostane srdíčko. Já nebudu dávat, ale já jsem on. Nejprve on to vydá ten můj kolega. A pak Později já, protože já s tím ještě chci... Tak další wasabi mutace je Tala. Načti se. Stardopa? Samozřejmě žerérka. Co jí? Kolego, můžem? Já jdu na další. Jinak můžete jít Logik a on bude mít taky YouTube kanál. A pak budeme děkovat za všechno podporu, co nám dáte. Hej, nefunguj. Hej, teďka řekněte, já si tady kliknu na to. Select. Hele, už konečně. A můžeme jít na to. Další kolo. Ta hra je celkem dobrá. Ano, a musíte za ní umět. Což neumím. Takže doufáme, tak jako ty damage, co vám dokáže dát stará. No tak jsem tak to úplně takhle česky. Já tady česká, tady jsem učil. Takže budeme parkubky farmíme. Jdem na střed. Já jdu na střed. Logik jde. Hele, Dolů. Útočí po nás blok. Zabijím Shada. Jo. Ten čaj. Vyhýbám se. Že mluvíš mega nepřirozeně, prostě mluví normálně. Takže zbavnu se Shade. Jde po nás a utíká. A jdem na píl. Ta je taky. 2 klony jsou moc OP. A teď já skočím. Oni jsou strašně pomalí. Co jste čekal, Logik? Jako to bude normálně, nebo co? Yes. Takže, showdown. Se zařídíme. Nemáš. Au. Posada? To je zajímavé, že to by to spadlo 2krát a mě 2krát. Hoď to tam. Takže další výhra. Takže jdem na další. A nezapomeň. Super vyrůstá do té doby. Hele, koukejme, ho?
něco. Tak to padne. Takže rovnou máme zkoušet další. Pílou, na tý mám strašně málo. Tak já mám Eevee si beru a můj kolega si bere. Pírl.